Dobrý den, dneska to bude historie obce Brumlov Bylnice v okrese Zlín. První důkazy o osídlení pochází již ze starší doby kamenné. V první polovině 13. století zde byl zbudován pozdně románský královský hrad. První půrkrabí byl zmil ze Zbraslavy a Střílek. V roku 1888 byla do Bylnice přidavena vlárská dráha vedoucí z Brna do Trenčínské Teplé. Na ní byla za první republiky napojená trať z Horní Lidéče přes Valašské Klobouky a Brumov. Dne 1. července 1944 došlo k volbám prvního národního výboru obce Brumov-Bylnice. Došlo ke sloučení obcí Brumova a Bylnice do jednoho celku a nově vznikla obec Brumov-Bylnice, která je od 1. ledna 1965 status města. Místními částmi města jsou od roku 1976 Svatý Štěpán a osada Sidonie. K Sidonii se k 25. červenci 1962 připojila část slovenského území. Dominantou obce je kostel svatého Václava, kaple svatého Štěpána Uherského. Ve věži zdejšího kostela svatého Václava v Brumově Bylnici visí tři zvony. Nejstarší zvon, zvaný Velký, pochází z roku 1671 a je zasvěcen Nejsvětější Trojici. Další zvony, to je Marie a Václav. Navíc letos to už bude 65 let, co se stala v Brumově Bylnici tragédie. Vlastně byla to prostě vlakové neštěstí v roce 1957. Víc na YouTube kanálu Osudové okamžiky Brumov Bylnice 1957. Takže zatím ahoj, pěkný den přeji.